krásný den, jsem Petr Bohuš a dovolte, abych vás pozval na další rozbor Modrého jelena. A dovolte samozřejmě na úvod, abych vám i poděkoval za vaše lajky, sdílení, komentáře, maily, které mi posíláte, filmy a příspěvky, které mi posíláte, i peníze, které posíláte na podporu, na provoz webových stránek, natáčení, splácení techniky. Děkujeme moc. Vážíme si toho. A dovolte, abych vás dnes pozval na úryvek příspěvku Pátá kolona z pořadu České televize 168 hodin. Ale nám nejde o Českou televizi, my už ji známe, my už víme, co ona sleduje. My už jsme ji prokoukli. My si chceme dneska ukázat, mi se tam zalíbila taková jenom jedna pasáž v celé té 8-minutové reportáži, a to výpověď pana senátora Doubravy v Senátu, která nám pěkně ukazuje tu manipulaci, kterou my tady v naší zemi, a samozřejmě nejenom v naší zemi, ale i jinde, zažíváme. Určitě je to všude podobné. A ta manipulace, víme, že se skládá z cenzury, z propagandy, z psyopsu, to jsou ty psychologické operace, že někdo, kdo řídí tu společnost, ji úplně zhypnotizuje ve prospěch nějaké ideje, například covidu, roušek a podobně. A taková ta aktivistická žurnalistika, to je takový ten čtvrtý moment, který ovlivňuje a podporuje manipulaci. A samozřejmě i tady vidíme tu manipulaci. Reportéři se, jak jste viděli, seděli poslanci SPD při projevu pana prezidenta Zelenského na dálku při jeho projevu v lavicích a netleskali, takže reportéři té České televize se věnují tomu, že poslanci SPD jsou takovou pátou kolonou Ruska, že když netleskali a ostatní tleskali 45 vteřin, že jsou hlasnou troubou Kremlu poslanci SPD, že nechtějí posílat zbraně, chtějí mírová řešení, zodpovědná, a že říkají, že se válčí jenom na určitém území Ukrajiny, že relativizují ten krvavý konflikt a že vlastně jenom papouškují hlasnou troubu Kremlu. No a mě tam zaujal ten pan senátor Jaroslav Doubrava z toho důvodu, že řekl při tom svém projevu v Senátu, že našel zpravodajství z Itálie, Francie, Německa a Ameriky a že vlastně asi zřejmě měl tam takovou poznámku, mají úplně v těch zemích jiné redaktory a zpravodajství, na rozdíl od našich, jak řekl, skorumpovaných sdělovacích prostředků, protože se tam dozvěděl úplně opačné informace. Mě na tom zaujalo to, že ten náš mainstream to nechal zaznít a že vlastně dal šanci lidem, kteří nemají čas se věnovat hledání jiných informací, zabývat se tím, nebo nemají jiné zdroje, nemají internet, takže nevědí nic jiného, než to, co se dozvědí z mainstreamu. A že vlastně ten mainstream to tak nechal zaznít, že oni si teď mohou myslet, že opravdu existují nějaké jiné informace, byť se nedozvěděli přesně jaké, protože to už jsme tam v té reportáži nerozebírali. No a ten pan Doubrava říkal, že to jsou úplně opačné informace, uvedl tam jako příklad tu Buču, že to nemohli spáchat Rusové a říká a tak dále, takže měl zřejmě na mysli jako spoustu dalších příkladů. My už jsme se je nedozvěděli, ale zajímavé je to, že vlastně jsme mohli slyšet názor, že tady existuje něco jiného než jenom ukrajinské zpravodajství a ruská propaganda, tak jak to zažíváme z toho našeho mainstreamu. A já to uvádím, tuto reportáž, nikoli na obhajobu. Tady už vidíme pana senátora Doubravu, hned si ho pustíme. Nikoli na obhajobu SPD, protože nám v podstatě může být jedno, jestli máme rádi nebo neradi, jsme nebo nejsme voliči SPD, ale pan Jaroslav Doubrava za Severočechy, senátor, tam měl tuto poznámku a ta si myslím, že je důležitá proto si zase uvědomit o krůček více a dále, že jakým způsobem tady ta manipulace probíhá. Tak si pustíme pana senátora Doubravu. Děkujeme.
I další výroky českých politiků jsou jak vystřižené z ruských příruček. Senátor Jaroslav Doubrava jen pár minut poté, co vyslechl prosby o pomoc od prezidenta Zelenského, zpochybnil masakr civilistů v Buči. Válečná zvěrstva nazval, cituji, záležitostí nebo neštěstím. Našel jsem zpravodajství z Francie, z Itálie, z Německa a dokonce i z Ameriky. A tam zřejmě mají jiné redaktory a jiné zpravodajství, než máme my, naše skorumpované sdělovací prostředky, protože jsem se dozvěděl úplně opačné informace, než ty, které dostáváme. Takže například teda záležitost nebo to neštěstí v té Buči nemohli podle těch zpravodajství spáchat ruští vojáci a tak dál a tak dál. Já nevím, jestli je z existence těch s prominutím užitečných blbečků Ukrajina smutná, ale určitě vím, že Putin a Rusové jsou z nich veselí. Hezký názor, že? Nebo stanovisko. Že ti, kteří říkají něco jiného, jsou užiteční blbečci, jak tady řekl pan historik David Svoboda a ukrajinolog. Nevím, jestli tím měl na mysli pana senátora Jaroslava Doubravu nebo někoho jiného. No, tak kdo má jiný názor, tak je užitečný blbeček, jenom abychom věděli. Ale pojďme se vrátit k panu senátoru Jaroslavu Doubravovi. Vidíte, jako jak je to taková závažná, důležitá informace, při které, kdybych byl redaktorem tak toho mainstreamu, tak bych okamžitě zbystřil uši a utíkal bych k těm zpravodajstvím z Itálie, Francie, Německa a Ameriky, jak říká pan senátor Doubrava, a rychle bych se snažil zjistit, co je tam jiného oproti tomu, co vím já nebo moje redakce, nebo co se zveřejňuje v těch oficiálních sdělovacích prostředcích. Co mě pochopitelně na tom z toho profesního hlediska zaráží, je to, že proč novináři nejsou zvídaví, proč tady jako neskoumají to zpravodajství, o kterém mluví pan senátor Doubrava, proč je to nezajímá. Mají strach, že by se dozvěděli něco nepříjemného nebo něco jiného, co by vyvrátilo ta jejich dogmata, že vlastně to vůbec nerozporují. A my takhle vlastně zůstáváme pouze u toho, že se nám ve společnosti, kdekoliv ve společnosti, v těch oficiálních místech ukazuje jen ukrajinské zpravodajství nebo ruská propaganda, abych použil slova oficiálně sdělovaná. No a to mě vede jakoby k tomu závěru, vlastně, kdo je tady tou pátou kolonou, kdo tady vnáší zmatek do vlastních řad a ve prospěch nepřítele, že tady nás šokuje nějakými projevy své hry, nějakými informacemi, zamlžuje ty informace a podobně. Tak jako nejsem si jistý, jestli to jsou poslanci SPD, ta pátá kolona, anebo ten mainstream, a dokonce naše vláda, že, která vlastně říká určitě totožné informace jako ten mainstream. A já chci jenom zdůraznit, že když z toho profesního hlediska, že když my máme informace nějaké nebo nějaká podezření, že by mohly existovat nějaké další informace a nepátráme po nich, nerozkrýváme je, tak vlastně ta informace potom, kterou my sdělujeme veřejnosti, je neúplná. Tomu se říká neúplná informace. A to je vlastně ta povinnost zveřejňovat úplné informace je jednou z povinností takzvaného etického kodexu novináře, obecně závazného mezinárodními organizacemi i u nás v České republice, i v jednotlivých redakcích, u veřejnoprávních zvláště. A toto je vlastně porušování etického kodexu novináře, když my se tváříme, že neslyšíme, že jsme slepí a hluší k nějakým druhům informací a zveřejňujeme jenom určitou výseč informací. Tady vidíme opravdu v přímém přenosu úplně čistou propagandu a novinářský aktivismus. Na závěr dovolte mi říct
Mě tak v této souvislosti napadlo, že vlastně proč se nedá věřit tomu mainstreamu, těm oficiálním stanoviskům, no protože my jednoznačně vidíme a nikdy takhle nevěřme, když nám to takhle bude někdo předkládat, že informace, když bude předkládat takové, o kterých vůbec nepochybuje, jenom diktuje, co si máme myslet, nepřemýšlí o nich, nezkoumá, neptá se, nevyzvídá, co je v pozadí, když ta žurnalistika zkrátka není zvídavá. Protože, jak říká jeden klasik, ten, kdo se snaží poučit, tak ten přece musí pochybovat, protože pochybnosti ducha vedou ke zjevení pravdy. A to řekl Aristoteles. Mějte se hezky. Thank you.